Varování před videem. Nikdy nerozpouštějte Edam s mlékem, jelikož vám z toho vznikne tuhá hmota. Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude recept na přípravu sýrové omáčky. Na přípravu sýrové omáčky si nachystáme mléko, sýr, nejlépe goudu a hrnec. Takže jdeme na přípravu. Tak, do hrnce si nalijeme mléko. Tak, stačí. To je sporák na nejslabší. Tak, máme to na nejslabším a tady se nám hřeje mléko. Si lžíci a mléko musíme míchat. Nabereme na lžíci a ochutnáme. Mícháme ještě, dokud to nesteplá. A už nám to pálí. Už mě mléko spalilo, takže můžeme jít na další krok. Goudu, prosím vás, hoďte do toho kastrolu s tím mlékem. Tak, nyní celý sýr goudu dáme do toho kastrolu s tím ohřátým mlékem. A stále to necháváme na slabém ohni. Na slabém ohni. Mícháme. Se nám sýr nerozpustí. To bude stříhání. Tak, nyní vám to ukážu. Takhle se nám to tu hřeje. V tom je ten sýr, který musíme pořádně rozmíchat. Rozpustí, ale nezhoustne to, tak tam ještě přidejte sýr, protože třeba jste mohli dát hodně mléka. Tak lidi, jelikož mi se za chvíli vybije kamera klasicky, tak jenom jak to zhoustne, tak už to je prostě hotové. Jak to zhoustne, tak je to všechno. Takže hlavní přísadou je mléko a sýr. Když náhodou to máte řídké, tak přidejte sýr. Děkuju, že jste mě zhlédli, mějte se krásně a zase příště. Ahoj! A počkejte si na bloopers. Finále! Tady mám nachos a jdeme jíst. Ale není teple, tak pořád mícháme, dokud to nesteplá. O 13 hodin později. To právě. Two hours later. Nabereme na lžíci a ochutnáme. Jestli máme dostatečně teplé, můžeme vypnout. Ale my to nemáme. Takže vypnout, to na sýr, vypnout to nebude vůbec. Snad se video i bloopers líbilo, mějte se krásně a zase příště, ahoj!
slipping down the bottle, so come on.